Lípa. Máme tady řidiče motorového vozidla, nepředložil řidičský průkaz a říká sám, přiznává, že má zákaz řízení, nic mi to můžeš ověřit. Ještě jenom pro doplnění k tomu vozidlu, prosím tě, pán nemá techničáka a říká, že ho ani nemá ten techničák k tomu vozidlu, jo. Nemá klíčky, protože je tam nějaký nářadí uvnitř, má to vytrhaný kabely, toho pána tady máme teda u sebe psí takový prapodivný tady. Já rozumím. Prosím tě, takže pán má určitě mazení úředního rozhodnutí, má, jo, a na místě je policie České republiky, jo, aby se zjistilo přesně co a jak dál, jo. Ano, rozumím.